Ja, så er det. Ja, så er det.
TK Přerov, Adam Jecho, TK Grefo Prostějov a proti ním Petr Průslík, Sparta Praha, Vojtěch Valeš, LTC Monzony a rozhodčí Švédova. A na dvorec číslo 5 nastoupí Dominik Lodman, TK Neridé, Kopoků Jakub Filip, TK Sparta Praha a proti ním Jakub Vrba, Sokol Řečany a Vojtěch Doubek, TK Dobříkovice, rozhodčí Klára Propušová.
jsou poslední dvě čtyři. 15 hodin a 15 minut nastoupí na volič číslo 1 Filip Hanzelín a TK Liberec po boku Jakub Bolestí, TK Hammer a proti ním Marek Pazera, čel TK Praha a Vít Kalina, TK Sparta Praha. Takže volič číslo 1, 15 hodin a 15 minut. A poslední čtyřhra, volič číslo 7, také 15 hodin a 15 minut, Dominik Roukal, TK Agropet Prostějov, po boku Michala Pintera, první čel TK Praha a proti ním Pavel Dobda, severočeská tenisová a Daniel Vašenka, TK na dolní 15 hodin a 15 minut, vodec číslo 7.